Nedíváme se na youtubery kvůli tomu, co hrají, ale kvůli zkušenostem, které máme s tak úžasnými lidmi, u kterých nezáleží na jejich vzhledu ani na věku, ale na příběhu, díky kterému se dostali až tam, kde teď jsou a plní si tak svůj sen. Sledujeme je, protože vytvářejí videa, které nás dokáží potěšit a rozzářit nám den. Protože víme, že jsou tu pro nás a můžeme s nimi prožívat, seč pouze přes videa, jejich život. A teď jsme tu. A společně s Vendaly máme tu úžasnou možnost slavit tak monumentální číslo a zároveň hranici jeho kanálu, jako je 100 000 odběratelů. Ahoj Vendaly, sám už víš, že vlastně poslední dva týdny pracuji usilovně na tvém speciálu za vlastně 100 000 odběratelů. A jelikož chci, aby to bylo video, kterému se budeš vracet už hned z několika důvodů, tak jsem se propojil s tvýma fanouškama a společně jsme pro tebe vytvořili tohle. Já bych chtěl pogratulovat Vendalymu k 100 000 odběratelům. OK, teďka už ale vážně. Takže já ti velmi moc gratuluju k úplně úžasný hranici 100 000 odběratelů. Je to fakt strašně moc boží číslo a ti to hodně moc přeju. A díky moc za všechno, co jsi pro mě udělal. Pamatuju si, když jsme točili ten Skywars. Trochu jsem ti do toho musel i nutit, ale... Dovolte mi pozdravit všechny živé i nemrtvé. Já jsem Hanča. Hej. Já jsem Hanča. A já jsem Hanča. A my jsme nejlepší kamarádky. A za to můžeme vlastně poděkovat tobě, Vendaly. Protože nebýt tebe, tak se doteď nesnášíme. No, ne, že by to tak úplně nebylo. Je to tak teď trošku mý. A chceme ti hrozně moc pogratulovat ke 100 000, který jsi dostal docela nedávno. A poděkovat, že jsi začal natáčet, že nebýt tebe, tak neznáme ty super lidi, které známe teď. Ahoj Adame! Ahoj Vašku! My jsme se rozhodli, že přispěme k tomuhle videu a taky ti pogratulujeme k těm tvým tím 100 000 odběratelů. A vzhledem k tomu, že my jsme vždycky originální, tak na to půjdeme jinou cestou. Užij si těch 100 000 odběratelů. A mám to pokračky. Určitě pokračuj dál ve tvý tvorbě. Doufám, že nás za tohle máš aspoň rád. A bylo to drahý. Já to mám tak úplně všude. Vendaly, Vendaly. 100 000 odběratelů na kanále, to už je hodně řádný číslo a je to určitě hranice, kterou chce každý jednou pokořit a to by se to konečně povedlo. Takže já ti řádně gratuluju, přeju hodně štěstí do budoucnosti, pracoval jsi na tom pilně a zasloužíš si to a tiše závidím. Za emotion hala. Ti gratuluje. 100 000 odběratelů. Ale Vendaly! Děkujeme ke 100 000 odběratelů. Děkujeme za všechno, co pro nás děláš. Jsou to streamy, vlogy, jiná zábavná videa. Asi mě nejvíc bavila série OP Prison, ale ještě jednou ti chci pogratulovat ke 100 000 odběratelům a chci, abys dosáhnul třeba 1 000 000. Za chvilku to tam určitě bude, nesmíš se trápit. Na hejtry vůbec nemysli. A děkuju, že jsi tady s námi. Zase někdy příště. Hoša. Čau, Vendaly. Já ti gratuluju ke 100 000 odběratelům. Je to fakt obrovský číslo. Vždycky, když mám depku nebo mám blbou náladu, tak se kouknu na video. Hned mě to rozveselí. Hlavně Lucky Bloky, ty jsou teda úplně nejvíc super. Vždycky z někým. Gratuluju ti ke 100 000 odběratelům. Doufám, že dosáhneš ještě výš. Hlavně nepřestávej natáčet, strašně mě to naplňuje, rozesmívá v nejhorších chvílích a hlavně nepřestávej natáčet tu sérii Sportim Dreamcraft, to by mě hodně mrzlo. Tak ahoj! Gratulujem ti k 100 000 odberateľom. Ďakujem ti za to, že vydávaš svoje videa dosť často a pomerne dosť skoro. To znamená, že dávka pozitívnej energie už ráno pred školou. Ahoj Vendaly, chtěl bych ti pogratulovat k 100 000 odběratelům. Děkujeme ti za tvoje super videa na vysoké kvalitě.
Nejvíc se mi líbí tvoje série Vendalio Laboratoř. Užívej si 100 000 odběratelů a měj si nejlíp. Čus Vendali, chci ti strašně moc pogratulovat ke 100 000 odběratelům. Myslím si, že si to totiž opravdu zasloužíš, protože máš propracovaný střihy, umíš upravovat videa a strašně moc se mi líbí i jak se vyjadřuješ k videím, jak si povídáš na streamech s fanouškama a tak dále a tak dále. O tom bychom se mohli bavit celý večer. Takže ahoj Vendali, chci ti popřát všechno nejlepší ke 100 000 odběratelů. Je to velký číslo a pokračuj v tom, co ti baví, natáčí to, co ti baví a tím budeš bavit ostatní. Jsi nej youtuber. Ahoj Vendali, gratulujeme za 100 000 odběratelů. Děkujeme za pravidelnou dávku zábavy a za to, že jsi tu s námi. Nejvíc nás baví Minecraft, mě baví video uvězněn v Mekáči a mě baví Get Down s Marvexem. Doufáme, že nepřestaneš natáčet. Ahoj, Vendali. My tě gratulujeme ke 100 000 odběratelům tady se Segrou. Hlavně toč dál, neskončí to. Ať dosáhneš taky milionu. Ahoj, Vendali. Já jsem Pavel a sleduji tě už od tvých 20 000 odběratelů. Za dobu, co tě sleduju, se tě přebylo dalších 80 000 odběratelů. A takže teď máš 100 000 odběratelů, takže ti gratuluju. A chtěl bych ti poděkovat za všechno, co děláš, třeba za to, že mi dokážeš vytvořit úsměv na tváři, že mě dokážeš rozesmát, že mi díky tomu, že občas dostávám záchvaty smíchu, mi vytřeš podlahu. Ahoj Vendali, gratulujem těch 100 000 odběrům a v prvom radě, co bych ti chtěla velmi poděkovat, je to, že vlastně ti videa natáčíš, protože určitě si svým videom potěšil strašně veľa fanoušikov. A v druhom radě bych ti chtěla poděkovat, že vlastně na tom YouTube si, protože nebyť těba, tak nespoznám dalších úžasných lidí, jako je tu Agenták. A prostě je jich veľa. A za to ti neskutečně děkujem a jsi úžasný a drž se toho. Takže já gratuluju Vendalimu ke 100 000 odběratelům a v tomhle krátkém videu bych mu zároveň chtěla poděkovat, že mi prostě dokázal, že i smích prostě do života patří, u jeho videí se vždycky směju. Opravdu ho obdivuju za to, co dělá, protože já bych na to asi odvahu neměla začít prostě takhle natáčet na YouTube. Inspiruješ mě každý den, já tiež natáčím a doufám, že budem někdy jak ty. A nevím ani ti povedať, čo ma od teba baví, ja sledujem strašne rada všetky videá a dokúkam ich dokonca a vždycky si ich rada pozriem aj 1000-krát, lebo sa na nich stále zabavím a chcem ti povedať len ďakujem. Takže čo Vendali, gratulujem ke 100 000 odberateľom, zároveň ti chcem poďakovať, že mi každý deň spríjemní a nejvíc mi od teba baví Monster Industries. Pokračuji v tom, co děláš. Gratuluji za 100 000 subs. Děkuji ti za to, že mi každý den umíš udělat úsměv na tváři. Ahoj, Vendali. Gratulujeme ke 100 000 odběratelů. Jsme rádi, že jsi rozdáhl 100 000 odběratelů. Moc ti to přejeme a doufáme, že dosáhneš i více odběratelů. Děkujeme, že stále rozdáváš radost a tvůj úžasný smích. Děkujeme, že nás bavíš. Ahoj, Vendaline. Moc, ale fakt, že moc. Gratuluju ke 100 000 subs na YouTube. Děkuju moc krát za to, co pro nás všechno děláš. Za náramky, trička, YouTube akce, srazy. Za tu energii, co dáváš do té práce, která je na videích a na YouTube akcích vidět. Gratulujem ti za 100 000 odberatelů, na skvělou tvorbu a nejlepší série je Sport Team Dreamcraft. Čau, ano, chci ti pogratulovat za 100 000 odběratelů a zároveň poděkovat za to, co právě děláš, seš fakt borec a máš můj respekt. Gratuluji za 100 000 odběratelů, děkuji za to, že pravidelně vydáváš videa a tím mi pravidelně zlepšuješ náladu. Tvoje série, stejně jako tvoje videa, jsou úžasné, nikdy nepřestávej točit. Mě skutečně má baví a vždycky se pro něj dost zasmějím. Doufáme, že to dotáhneš dál a tvoje tvorba míří opravdu vysoko. Nejlepší na tobě je prostě, že seš strašně veselý. A úplně děsně. Moc ti za tohle děkuju a seš můj nejoblíbenější youtuber. Nejvíc ten tvůj smích je úplně nejlepší. Vždycky, když mám špatnou náladu, tak se podívám na tvý videa a hrozně mě to nahypuje, že to je jenom blbej den a ty jsi ten nejlepší youtuber. Děkuji ti, že s námi s fanoušky máš takovou trpělivost. Tvoje videa jsou strašně fajn a na tvé tvorbě bych vůbec nic neměnil, ale chtěl bych tě požádat, aby si pokračoval v sérii The Forest Agentagem. Dík za to, že nahráváš videa tak často. A za to, že keď streamuješ, tak s chalami v chatě se zoznámím a jsme kamaráti doteraz. Chtěla bych ti poděkovat, že jsi pozitivní člověk a svou energii rozdáváš všem okolo. A pamatuj. Štěstí, přeje odvážný. Chci ti za všechno poděkovat, co pro nás fanoušky děláš
a že jsi pořád nevzdal to a že s náma máš trpělivost, i když prostě se najdou lidi, co tě hejtějí a co tě pomlouvají, ale prostě my za tebou stojíme. Tímto videem bych ti chtěl poděkovat za ten tvůj smích, že mi vždycky zlepšíš náladu a vlastně i za všechny akce, na kterých seš a prostě, že nepřestáváš natáčet. Díky moc za podpis Kratkonu. Děláš strašně super videa, seš takovej na tomhletom YouTube takovej novej Minecrafták, jenom trošku hubenější. Prostě ty jsi top YouTuber a nechci, aby si přestal natáčet. Díky a gratulujeme za 100 000. Tak a tohle je konec. Doufám, že se ti tenhle speciál líbil, protože já dohromady tolik videí. A se střídat z toho, co jsi právě viděl, mi zabralo opravdu hodně času. A musím říct, že jsem hrdý na to, že jsem mohl udělat právě já ten speciál. A doufám, že se mi povedlo to, co bylo vlastně cílem celého tohoto videa. A to, aby se k němu vlastně vždycky vracel, aby si získal motivaci, nebo se jim kouknul, co máš za super fanoušky, který tě sledují a podporou den co den, se kterými jsem vlastně vytvořil něco tak obrovského, jako je ten speciál. Vidíte tenhle flag? Tak to jsem se nepočural, ale to je to, jak jsem to tady polil, víte?